místopředseda Pirátů Jakub Michálek. Vážené dámy, vážení pánové, milí spoluobčané. Na pozvání organizátorů zde zastupuji Pirátskou stranu, čili novou stranu, která v posledních volbách vstoupila do sněmovny. Justici se věnuju od svého zvolení. Byl jsem šokován letos v lednu, jakým způsobem pan prezident Zeman zasahoval do nezávislého soudnictví, když ovlivňoval soudce Nejvyššího správního soudu Baxu a ústavního soudce Šimíčka. Tehdy jsem zorganizoval zasedání ve sněmovně a místo předpřipraveného mediálního textu od ANO jsme prosadili usnesení, že zásahy politiků do rozhodování soudců jsou nepřijatelné. Nechceme totiž politiky, kteří chtějí soudcům jejich rozhodnutí diktovat. Další šok. Poradkyně prezidenta po této kauze, poradkyně prezidenta paní Benešová, se stává ministryní spravedlnosti. Poté, co se pan Kněžínek dočetl v Mladé frontě Dnes, že už to nechce dělat. No a proč mi to vadí? Proč nám to vadí? Paní Benešová už totiž jednou zastavila trestní stíhání firmy Agrofertu, společnosti Agrotec. Máme tu konkrétní důkaz. Paní Benešová umožnila Agroteku se vyvinit z kauzy korupce v České poště tím, že tato firma měla etický kodex. To předložila poslanecké sněmovně paní Benešová a udělala tak špinavou práci pro předsedu vlády Babiše. Jak máme v této situaci? A jak máme v této situaci věřit, že se to nebude opakovat s trestním stíháním Andreje Babiše? Naše justice není bezchybná, tak jako nic. Otevřeně si řekněme, že trestní řízení ohledně politické korupce se vlečou nepřiměřeně dlouho. Rád, Rittig, Nečasová, Grigárek, Martin Dvořák. Ale to, co předvádí Andrej Babiš, je parodie na boj proti korupci, která nesměřuje k řešení těch chyb, ale směřuje k dalšímu politickému ovlivňování. A teď konkrétní závazky, konkrétní činy. My podporujeme všech těch 7 bodů a ty principy, které v nich jsou. Za prvé, budeme hlídat každý návrh paní ministryně Benešové, každou její nominaci, zejména výběrová řízení na šéfy vrchních soudů, které budou následně rozhodovat v kauze Čapí hnízdo. Každý její krok, který by mohl vést k podezření, že něco ovlivňujeme a nedovolíme jí, aby pro pana Babiše po médiích ovládla i justici. Za druhé, budeme spolupracovat se všemi stranami a do 14 dnů uspořádáme kulatý stůl tak, abychom vytvořili konsenzuální návrh, který projde v jednom čtení poslaneckou sněmovnou, aby nejvyšší státní zástupce mohl být odvolán jen v kárném řízení, nikoli vládou bezdůvodně, tak, jako to mají v Německu a v Rakousku. A za třetí, do 2 měsíců předložíme návrh zákona tak, aby soudci a státní zástupci byli vybíráni ve výběrových řízeních. Navážeme tak na návrh, který předložil ve vztahu k soudcům ministr Kněžínek, aby 2 dny poté rezignoval. To jsou 3 konkrétní sliby, které zde dáváme. Já zde nechci tady z toho dělat předvolební meeting, ale faktem je, že jediná věc,
na kterou Andrej Babiš slyší a které se bojí, tak jsou hlasy vás lidí a bojí se demokratických voleb, ze kterých teď konečně může prohrát. Takže teď musíme se my všichni zasadit o to, aby ty volby vyhrál někdo, kdo chce, aby justice zajišťovala spravedlnost pro všechny a ne beztrestnost pro oligarchy. Díky!